Takže já děkuji za tak hezké uvítání a taky za to, že jste přišli. A ještě řeknu jednu věc, že kromě toho, že pracuji v Ústavu jaderné fyziky, tak učím na fakultě jaderné a fyzikálně inženýrské, takže tady koukám spousta mladých potenciálních studentů, tak už se těším, jak je budu zkoušet. Takže minulý týden jsem nějaké zkoušel, to už byli takoví ti, co chodějí později, a ne úplně jako ti nejlepší, ale jako prošli, takže jako dobrý. Takže už se těším na vás a když tak se můžete odkázat, že už jste na nějaké mé přednášce byli a třeba vám to pomůže. Takže to povídání, jak už bylo řečeno, tak bude v podstatě o ničem nebo o prázdnotě. A je to uvedeno už citátem jednoho z takových řeckých, staroveckých atomiků, protože ta představa o atomech, ta atomická hypotéza, tak je postavena na tom, že struktura hmoty je taková, že je složená z nějakých nedělitelných objektů. No a co může být, nebo co musí být mezi těmi objekty? No tam musí být to nic, protože tam nejsou ty objekty. Takže už ti starořečtí atomisté uvažovali o tom, co to nic je, a pochopitelně oni o tom uvažovali jenom filozoficky, protože v té době ještě ani si nedokázali představit a ani neaspirovali na to, že by to nic pozorovali experimentálně a že by nějakým způsobem jako zjišťovali vlastnosti toho nic. Takže oni filozofovali a to, že si říkali, no tak nic je nic, tak nic ani nemůže existovat, tak jak to tedy je a podobně a tak. No a my se teda, jak jsem říkal, tady na to podíváme. Já budu mít takovou úvodní část, kde se trošku zmíním o tom, co je to věda, co může dělat věda a jakým způsobem se dá popsat ten svět i pomocí vědy. To je spojeno s tím, že my v podstatě při tom našem pohledu na to vákuum, na to hlavně na to fyzikální vákuum, se budeme dívat do mikrosvěta. A ten mikrosvět je tak rozdílný od toho našeho světa, že jakýkoliv jako popis nebo taková ta představa, tak je velice zprostředkovaná. A do značné míry všechny ty věci, které tady budu říkat, tak budou do jisté míry analogie a musíte to jako analogie brát. Za chvilku se k tomu vrátím. Po tom úvodu si řekneme nějaké takové základní pojmy, řekneme si, co je toto klasické vákuum, takové to, co už máme od těch starořeckých atomistů, a pak na to fyzikální a dodám ještě kvantové vákuum. Protože ta kvantová fyzika, to je ta teorie, která dokáže popsat ten mikrosvět. Pak si, protože budeme k tomu potřebovat něco o tom, jaké jsou ty současné představy o hmotě a interakcích, o tom, jaká je struktura hmoty a jak ji popsat, tak si něco řekneme k tomu. No a pak už půjdeme k tomu fyzikálnímu váku, které je nedílně spojeno s pojmy jako fyzikální pole. A budeme mluvit o virtuálních částicích, na rozdíl od těch reálných, takže se k tomu taky dostaneme. No a pak si řekneme, jako proč víme, že to tak nějak můžeme popsat, tak jak já to budu říkat, pomocí třeba těch fyzikálních kvantových polí a pomocí těch virtuálních částic. A je to dáno tím, že my pomocí toho svého popisu dokážeme dělat předpovědi, čili dokážeme předpovídat, že bude něco probíhat nějak. A pak to můžeme testovat. Takže se podíváme na ty testy, na ty experimenty, které ukazují, že opravdu to fyzikální kvantové vákuum existuje a že má ty vlastnosti, které si myslíme. No a jak už bylo zmíněno, tak to, proč tady o tom povídám na půdě hvězdárny a planetária, tak je to, že ono je to velice úzce spojeno s kosmologickými modely, hlavně v té fázi, to je prvotní toho startu, a vlastně do značné míry ty představy nebo ty teorie, které popisují to fyzikální vákuum, tak mají hodně co říci ke kosmologii a ke kosmologickým modelům, takže se k tomu trošičku vrátíme. A úplně na závěr se zmíním o jedné věci, protože velice často, jak popularizují tu fyziku a energetiku a podobně, tak se velice často setkávám
že mi píšou různí lidé, jak teda, jaký mají dobrou mašinu na využití té energie váku a že vlastně žádná jaderná energetika není potřeba, ani žádná jiná energetika, protože všecko dostaneme tu energii z toho váku. Tak se trochu zmíním, že ve většině případů, a zatím jsem se nesetkal s jinými, tak jsou to věci, které nefungují a které jsou jako nerealistické nebo nereálné, tak se u některých z nich nakonec zmíním. Takže já jsem říkal, že na úvod bych se trošičku jako věnoval tomu, co je věda. Věda je náš nástroj k tomu, abychom popsali ten reálný svět. Abychom dokázali předpovídat, abychom dokázali si připravit a změnit i ten svět na základě té předpovědi. A ty nalezené zákonitosti, které si vytvoříme, ty teorie, tak musíme testovat. Čili každá ta vědecká teorie musí být takzvaně falzifikovatelná, čili musí být ověřitelná. Musíme mít možnost říct, tak když udělám toto, tak nastane toto, a když to nenastane, tak ta teorie je špatně. Teď já jsem zdůrazňoval, že mikrosvět má velice neobvyklé vlastnosti a ty vlastnosti můžeme popsat velice specifickými a novými teoriemi. A to je teorie, speciální teorie relativity a ta kvantová fyzika, a my o některých těch vlastnostech té kvantové fyziky se budeme bavit. A ty vlastnosti jsou velice a velice specifické a velice často jsou velice daleko od nějakých intuitivních představ. Takže přiblížit si to můžeme a i ti fyzikové si to přiblížou nějakou analogii, že se jim zdá, že něco se podobá tomu, co mají někde jinde a musí to popsat těmi věcmi, které vidíme v tom našem okolním světě. Takže i tak to musíte brát, čili je to vždycky nějaké zjednodušení a i ty moje analogie, které já tady budu používat, tak musíte brát velice s rezervou. Pochopitelně se používají ty pojmy z toho makrosvěta, takže je třeba velice opatrně být při tom přístupu, jako při té interpretaci a určitě to nepoužívat na jiné oblasti v tom mikrosvětě, než já to použiju tu analogii. A tady se chci omluvit ještě některým kolegům, kteří těm oblastem rozumí třeba i lépe, že některé ty analogie, a docela často se přeme o to, jestli je to ještě možné použít, jestli je to už příliš velké zjednodušení a jestli to není úplně třeba mimo tu realitu. Takže a co ještě zdůrazním hlavně, tak věda není ten reálný svět, to je popis toho reálného světa. Čili nemůžeme, není tou částicí ta vlnová funkce, která ji popisuje, ale ta vlnová funkce popisuje nějaký objekt, který je a umožňuje předpovídat jeho chování a to, jakým bude. Čili reálný svět není věda a věda je jenom popisem, to je třeba si uvědomovat. Tak, proč je to téma pro nás zajímavé, já už jsem to zmiňoval, je to proto, protože umožňuje velice hodně říci k tomu, jak vznikl náš vesmír, a i to, jakým způsobem se ten náš vesmír bude vyvíjet, protože je to velice silně závislé právě na těch vlastnostech toho vákua. V tom popisu toho našeho vesmíru tak existuje celá řada velice exotických pojmů a hypotéz, připomeňme vypařování černých děr, budeme si o tom něco povídat, různé ty kosmologické modely, inflační kosmologické modely, falešné pravé vákuum, fluktuace vákua a podobně. Takže v každém případě to má velice úzkou souvislost s tou astrofyzikou a kosmologií a navíc, jak jsem říkal, neobejdeme se bez využití té kvantové teorie. A vy možná víte, že vlastně v současné době ten klasický standardní kosmologický model má několik komponent, o kterých v podstatě nevíme, co přesně jsou a bez kterých se neobejde. Ať už je to tam temná energie nebo temná hmota a právě třeba ta temná energie by mohla velice úzce souviset s vákuem. Začneme tím klasickým vákuem, čili tou prázdnotou, která vzniká, když budeme postupně všechny ty objekty, které v tom prostoru jsou, odebírat.
A v tomhle případě hovoří kolegové, kteří se zabývají tím vákuem, tak hovoří o váku už v okamžiku, kdy jenom trošku poklesne ten tlak a dostaneme nějaký podtlak oproti tomu atmosférickému tlaku. Čili připomínám, jako na Zemi ten normální atmosférický tlak je zhruba 10^5 pascalu a reprezentuje to nějakou hustotu, ono to závisí na teplotě, jak víte, a na dalších parametrech, ale zhruba tak je to něco kolem 10^25 molekul na metr krychlový. A když začneme nějakým způsobem odsávat, dosahovat toho, že tam bude menší hustota těch molekul, nižší tlak, tak dostaneme stále lepší a lepší vákuum. Takže já tady mám trošičku přehled toho, jaké vákuum můžeme získávat. No a takové to nejmenší, nebo jako takový to z nejmenší, nejhorší vákuum, jak říkají kolegové, tak je nízké, nebo se taky někdy říká hrubé. Ty hranice jsou přibližné, jo, ono občas to je tak trošku jinak, takže říkám odborníkům na vákuum se omlouvám, takže tady je to, když klesneme mezi 10^4 a 10^2 pascalu, tak dostaneme to nízké a hrubé vákuum, střední vákuum, dostaneme se až na 10^-1 pascalu. A tady v téhle oblasti je jedna zajímavá limita, kdy v podstatě přestane ten plyn být plynem, nebo přestane být ta baterie tam tou tekutinou, plynem. A je to dáno tím, že v podstatě ta hustota je tak malá, že ty částice, které tam jsou, ty molekuly, atomy, letí tak dlouho mezi jednou srážkou, že vlastně doletí ke stěně, čili velice dlouhá je ta střední doba, nebo střední vzdálenost, na kterou dojde k nějaké interakci. Takže už se pohybují úplně nezávisle a přestanou fungovat jako nějaká, právě jako ten plyn. Dostaneme vysoké vákuum a tady už musíme využívat velice speciální vývěvy, nebo přidáváme stále lepší a lepší vývěvy. No a až se dostaneme k tomu ultravysokému váku, které sahá až do 10^-10^10 pascalu, kdy se dostáváme do oblasti, kdy už je to velký problém i měřit. A i v té době pořád ještě máme okolo 10^10 molekul na metr krychlový, čili pořád ještě máme poměrně hodně těch molekul. Ultravysoké vákuum je pod teda tou hodnotou a tam už říkám, jako je to velice těžko měřitelné a je to velice těžko dosažitelné. Čím to můžeme dosahovat? Takže v tomhle případě ty různé stupně vákua můžeme získávat stále lepšími a řekněme komplikovanějšími a komplexnějšími přístroji, které se označují jako vývěvy, takže proto jemné vákuum nám stačí rotační vývěvy a třeba kolegové pro takové přečerpávání právě u toho třeba tady urychlovače, co máme, tak je využívají. Pro to vysoké vákuum musíme už používat difuzní nebo sorpční vývěvy, no a pro to ultravysoké, tak ionizační anebo turbomolekulární vývěvy. Jak říkám, velice důležité je to vákuum třeba právě pro urychlovače, protože potřebujeme zařídit, aby ty urychlované částice, které tam máme v tom urychlovači, se nesrážely s tím prostředím, co tam je, takže musíme zajistit dostatečnou prázdnotu, tu klasickou prázdnotu. No a tady je třeba říct, že my na přírodu pořád nemáme, protože když se podíváme do vesmíru, tak když budeme někde blízko Země, tak dokonce ty družice, které se pohybují jako poměrně blízko v těch takových ještě relativně hustých částech té atmosféry, tak se pořád pohybují třeba v té oblasti, kde ještě platí to, že ten plyn tam je opravdu plynem a chová se jako tekutina. Ale když se dostáneme dál do toho meziplanetárního prostoru, tak už se dostáváme. Já jsem připomínám, tam jsem měl něco 10^11 částic nebo molekul atomů na metr krychlový a tady vidíte, že se dostáváme na hodnoty 10^7, 10^8 těch částic na metr krychlový a v tom mezihvězdném prostoru se dostáváme ještě dál, ale to pořád jsme ještě v naší galaxii a když se podíváte na obrázek galaxie, tak ona vám oproti tomu prostoru, který je okolo ní, tak svítí.
Takže je tam vidět, že ty hmoty je tam jako pořád, ještě pořád ty hmoty je tam i toho mezi hvězdného plynu a těch částic je tam poměrně dost, ale když se dostaneme do mezigalaktického prostoru a ještě do specifických míst, tak se můžeme dostat do takové situace, kde už se dostáváme i třeba na ty jednotky částic na metr krychlový, takže se dostáváme takové vákuum, které opravdu jako nikde na Zemi nedostaneme. Teď, když by se nám to povedlo, a stejně jako v tom nějakém mezigalaktickém prostoru, ještě někde mimo nějaký ty kupy galaxií, kde teda opravdu nic nebude v tom, dáme si ne metr krychlový, ale dáme si nějaký zlomek metru krychlového a tam opravdu nic nebude, tak zase musím říct, že to nebude nic, že tam bude něco. No a v tomhle případě jako tam budou částice, které jsou nenabité a v podstatě budou tam neutrina a fotony. A největší počet těch neutrina a fotonů není ty fotony, co jsou vyzářeny hvězdami, ale ty, co tady zůstaly právě z toho vzniku, z toho horkého a hustého počátku vesmíru, čili ty reliktní neutrina. A ty reliktní neutrina, tak dokonce, teda takhle, reliktní neutrina, ale ty, já teď jsem chtěl mluvit o těch reliktních fotonech, takže ty reliktní fotony z toho mikrovlnného záření, tak v podstatě je její hustota okolo 10 na 8 na metr krychlový, čili těch je tam, pořád tam máme ještě velký počet nějakých částic, no a když už jsem začal s těmi neutriny, tak ještě by tam měly být teda ty reliktní neutrina a jejich hustota je velice podobná, jejich počet na metr krychlový je velice podobný a tady jenom musím říct jednu věc, že zatím jako nemáme přímé pozorování těchto reliktních neutrin. To se zatím nepodařilo, ale protože neutrina dobře známe, víme, jak ten vesmír se vyvíjel, tak můžeme s vysokou pravděpodobností předpokládat, že to takhle opravdu je a dovedeme spočítat třeba jejich počet. Daleko problematičtější neutriny, jak jsem říkal, pozorujeme, víme, ty částice jsou potvrzeny existence. Měly by tam být ještě gravitony reliktní, no a o těch už je třeba říct, že to jsou opravdu hypotetické částice. My se zmíníme, že nedávno, no, už to není tak nedávno, už je to pár let. Z mého hlediska, co bylo starého pána, je to opravdu před chvilkou, z hlediska tady mladých kolegů, tak to je opravdu už hodně dlouho, několik let, tak byly objeveny gravitační vlny, ale ten skok od gravitačních vln k jednomu gravitonu je úplně stejný jako skok od elektromagnetického vlnění, které Maxwell jako prokázal nebo předpověděl a objeven jako fotonu, který se povedl až teda o hodně později, takže zatím hypotetické. No a tohle to jsou částice, o kterých můžeme říct, že teda opravdu na základě našich současných znalostí a současných těch tak jako by měly opravdu existovat. No a pak se dostáváme k nějakým ještě dalším, ještě hypotetičtějším částicím, protože já jsem se tady zmiňoval o té temné energii a temné hmotě, takže abychom vysvětlili temnou hmotu, tak hledáme nějaké částice, které by ji vysvětlily. Jako nějaký kandidát to můžou být nějaké ty supersymetrické částice a podobně, takže jestliže tyhle ty částice existují, tak by taky měly být reliktní tyhle ty částice a měly by ten prostor vyplňovat, takže by tam měly být. A teď si představme, že je všechny i tyhle ty částice odstraníme. Nedovedu si představit, jak by se nám to povedlo, mikrovlnné záření, celý vesmír je 2,7 Kelvina, nedostanete se níž jenom, ano, ve specifických laboratorních podmínkách s teplotou, takže nevím úplně přesně, jak by se to dalo podařit, ale řekněme, jako že se nám to povede. No a pak teda opravdu se dostáváme k tomu, že by tam bylo to vákuum. No a za chvilku vysvětlím, co to je to fyzikální vákuum.
což je poměrně velice složitý objekt, čili my jsme sice všecko odstranili, ale pořád nám tam zůstala velice komplikovaná přírodní entita, která se dá popsat nějakým polem, virtuálními částicemi, jejichž vlastnosti a vlastnosti toho vákua mají velice silné pozorovatelné účinky na ten náš svět a na to, jakým způsobem to tady probíhá. Já, abych mohl začít, tak trošičku, jak jsem říkal, tak udělám takový přehled, jaký je to složení hmoty. Začal jsem u atomu, atomy se skládají z elektronu a atomového jádra, atomová jádra se skládají z protonu a neutronu a víme, že protony a neutrony jsou taky nejsou žádné bodové částice, ale skládají se z kvarku. Ty kvarky v současné době, to jsou ty opravdu elementární částice, za chvíli se k ním vrátíme. K tomu kvarku přidáme ten elektron a máme takovou tu základnu, na které je postaven takový ten model struktury hmoty, který teď máme a který se označuje jako standardní model hmoty a interakci. Jestliže my chceme ten mikrosvět popisovat, tak je strašně důležité a strašně nutné mít ty nástroje pro to. A těmi nástroji jsou ta speciální teorie relativity, protože my tam máme objekty, ty částice se pohybují rychlostmi, které jsou blízké rychlosti světla, předávají se energie, které jsou srovnatelné s klidovými energiemi těch objektů, takže bez té relativity se neobejdeme. A musíme tam mít tu kvantovou fyziku, protože máme tam hrozně malé veličiny vzdálenosti, velice malé veličiny hmotnosti a v tomhle případě bez té kvantové fyziky to nedokážeme popsat a ta kvantová fyzika vede k takovým jevům, jako je pravděpodobnostní charakter, je tam Heisenbergův princip neurčitosti, kdy některé veličiny nemůžeme současně změřit s nekonečně velkou přesností a když jednu změříme třeba dokonale, úplně přesně určíme polohu částice, tak budeme mít absolutně neurčenou hybnost. Jestliže velice přesně fixujeme čas, tak budeme mít nekonečnou neurčitost v energii a podobně. Takže prostě jsou tam věci, které musíme umět popsat a musíme ty teorie využít. Ten standardní model zase, já udělám jenom rychlý přehled pro někoho, pro připomenutí, pro někoho na nalákání, pro nějakou příští přednášku, kde si to rozebereme třeba podrobněji, tak ten standardní model říká, že máme částice hmoty, to jsou ty kvarky, které udělají ty protony a neutrony, a pak jsou to ty elektrony a jejich těžší bratříčci plus ještě jejich neutrální kamarádi, kterým se říká neutrina. Takže máme tady tyhle ty kvarky a tyhle ty takzvané leptony, to je elektron, neutrino, a oni tyhle ty, které jsou teda v těch protonech a neutronech a ten elektron je v tom atomu okolo, tak mají ještě těžší bratříčky. Jsou tři generace těchto kvarků a tři generace těchto leptonů a to jsou ty částice hmoty v téhle naší teorii struktury hmoty. A protože když máme jenom částice a nemáme něco, s čím by komunikovali, čím by mezi sebou interagovali, no, tak nic neposkládáme. Neslepíme dohromady to jádro a pak ten atom. A proto potřebujeme nějaké interakce. Takže jsou interakce, mezi které zprostředkují přenos hybnosti, přenos energie, přenos náboje mezi těmi částicemi a slepí je nějakým způsobem dohromady nebo je se vzájemně odpuzují potom. A tyhle ty interakce jsou tři v tom standardním modelu a je to teda silná interakce, která slepuje ty kvarky do toho protonu a neutronu. Pak je to teda elektromagnetická interakce, kterou dobře známe, která ty nabité, elektricky nabité částice spojuje dohromady a vlastně drží ten elektron v tom atomu. No a pak je slabá interakce, která nic neslepí, protože je strašlivě slabá. Ale já vždycky říkám, no on, když je někdo hrozně slabý, tak mu Pán Bůh něco nadělí, aby mohl udělat nějakou fintu, nebo když se to řekne, nějaký podraz, a toho velkého, toho, který má velkou sílu a to, aby mohl jako taky porazit někdy. Takže ona má možnost, tahle ta slabá interakce, narušovat některé zákony zachování. Takže ona jediná třeba umožňuje přeměnu toho jednoho kvarku na jiný, což je strašně důležité.
K těm zákonům zachování a podobně, to je jiná přednáška. To teď nebudeme rozebírat. A víme dneska, že ty interakce jsou zprostředkovaný výměnou jiných částic, dalších částic. Takže každá ta interakce je zprostředkována nějakou částici. Takže silná interakce částicemi, které se nazývají gluony. Elektromagnetické interakce, to je fotony, ty docela dobře známe, takže ať od viditelného světla až po gamma, tak je můžeme pozorovat. A ta slabá interakce, ona je tak hrozně slabá právě proto, že je zprostředkována velice těžkými částicemi. Takže ona má velice malý dosah a zároveň je velice slabá, protože je zprostředkována částicemi, které jsou 80x až 90x těžší, než je proton. Čili opravdu extrémně těžkými. Jo? A teď, co je taková zajímavá věc, tak to gamma Z, V a V minus a V plus, tak jsou částice, které jsou velice blízko sebe. To jsou takový parťáci, takový bráchové. No a když si vezmete, jako když teda máte čtyři bráchy, narodili se opravdu jedním rodičům, to jako někdy nemusí být úplně jistý, že jo, pochopitelně. No ale když to víme, tak když ten jeden je vyzáblej, jo, jako je furt nemocnej, nedoživej, a ty tři jsou takový rambové, jako velice, tak v tom něco musí být nějaká nemoc. No a tahle ta nemoc v tomhle tom případě je tady tohleto Higgsovo pole, které nám dodává tu poslední částici do toho standardního modelu. A ten Higgs byl relativně nedávno zase z mého hlediska, ne z hlediska tady mladých kolegů, co tady jsou, tak byl objeven relativně nedávno a byl to ta poslední částice, která završila tenhle ten standardní model. Ty interakce mají různé dosahy, a mají různé vlastnosti, já už jsem některé naznačil. A jsou zprostředkovány výměnou nějakých těch částic. A teď se dostáváme k tomu pojmu, který budeme tady dost často používat, a to jsou takzvané virtuální částice. Čili oni jsou zprostředkovány, to, co my pozorujeme, když nám padne foton do oka, tak to je reálný foton, ale ten, který zprostředkuje to, že dva nabité elektrony mezi sebou budou interagovat, tak to je virtuální foton. My si řekneme, jako čím se odlišujou. A přitom, když budeme mít tu virtuální částici, tak když ji dodáme hodně energie, dostatečnou energii, tak ona se zhmotní a vytvoří se jako reálna. Čili proto, abychom vytvořili reálný ten Z bozon té slabé interakce, tak potřebujeme velký urychlovač a potřebujeme tam mít těch 90 gigaelektronvoltů, 90 hmotností toho, nebo energie, klidové energie toho protonu. Takže nosičem těch interakcí jsou v té naší teorii virtuální částice a ta věda, to, protože vědci hrozně radí malují obrázky, protože ty obrázky jsou nejnázornější, krásně se na ně kouká, může se s nimi pohrát, tak se malují takovýhle obrázky, kterým se říká Feynmanovy grafy. A tady všechny ty částice, které jsou tady v té vnitřní části, tak to jsou právě ty virtuální částice, které zprostředkují interakce. Tady je rozptyl elektronů na protonů, který vede k tomu, že vznikne nějaký speciální částice hadron složený z kvarku C anti-C a zároveň tady vznikne zase nějaký jiný hadron. Takže můžeme namalovat všechny ty interakce pomocí těch Feynmanových grafů. Já je tady zmiňuji, protože je budeme potřebovat. Tak, a teď ještě budeme potřebovat jednu věc. Já jsem se zmiňoval, že ta kvantová fyzika vede k tomu, že některé veličiny nemůžeme měřit současně s nekonečně velkou přesností. Pro znalejší to platí v případě, že ty operátory těchto veličin komutují, tak v tomhle případě jako tohle to platí. A je to pro případ třeba polohy a hybnosti. Čili když budeme mít velice přesně definovanou energii svazku urychlovaných částic, tak bude daleko hůř definovaná jejich poloha. Takže v tomhle případě a nebo u toho času a energie je to zase dáno. Čili když bude velice krátká existence nějaké částice, tak bude velice nepřesně určená její energie, takže ona vlastně jako kdyby může mít jako nějakou energii navíc. Jo?
v tom čase, který je definován tím Heisenbergovým principem neurčitosti, tak nemusí být zachována energie, která je daná tou nejistotou, kterou ten Heisenbergův princip neurčitosti pro ten daný časový interval dává. Ty důsledky jsou takové, jak už jsem zmiňoval, že na časově omezenou dobu se můžou narušit ty zákony zachování energie na té mikroúrovni a právě můžou existovat ty virtuální částice a zároveň, když my nemáme přesně definovanou polohu, tak nám to zase, protože čím je vyšší hybnost, tak je tím je kratší vlnová délka té částice, protože zase v té kvantové fyzice každá ta částice má i vlnový charakter, takže ty částice potom nejsou jako přesně definované body nebo podobně, ale jsou to takové objekty, které jsou velice rozmazané. No a další takovou jako jevem, který s tím je částečně s tímhle spojen, ale je hlavně spojen s tou kvantovou fyzikou, je to, že může existovat něco, co se označuje jako tunelový jev. Když budete mít nějaký objekt, který chcete překulit přes nějakou bariéru, tak mu musíte dodat dostatečnou energii, aby se překulil. V té kvantové fyzice je dovoleno, že ten objekt se s jistou pravděpodobností může za tu bariéru dostat, i když ten dostatek energie nemá. Můžeme to vysvětlit, a tady to je zase, že všechno se dá vysvětlit různou analogií a různým způsobem. A všechny ty analogie, já říkám, berte trošku s rezervou. Tak to můžeme vysvětlit dvěma pohledy. Jednak to může být tak, jak jsem říkal, ta částice je popsána vlnovou funkcí. Ta vlnová funkce je rozprostřena v prostoru a definuje, její kvadrát definuje pravděpodobnost, kde ta částice bude. Takže když vy spočítáte tu vlnovou funkci pro nějakou třeba částici alfa, tady to máme rozpad, popis rozpadu alfa. Tady je potenciálová jáma, ve které sedí nějaká alfa částice a tady je bariéra, která je vytvořena tím kulombovským nábojem toho jádra. A ona normálně, když by nefungovala ta kvantová fyzika, tak se ven nedostane, protože nemá dostatek energie, aby se překulila přes ten vál. Ale když ji popíšem tou vlnovou funkcí, tak ta vlnová funkce bude rozprostřena tak, že ten její chvost s malou pravděpodobností bude i tady. Takže ona a v té kvantové fyzice nemáme přesně definovanou polohu částice. Jo, máme definovanou pravděpodobnost, kde leží. A ona má nějakou pravděpodobnost, že leží mimo tu bariéru. Čili se tam může dostat. A máme ten alfa rozpad. Malou pravděpodobností, ale máme. Nebo se na to můžeme dívat tak, že jako na nějaký krátký časový okamžik může být jako ta nejistota té energie a může být narušen ten zákon zachování energie a ona se vlastně má dostatek energie, aby se dostala za to. Musí to hned vrátit, jo, jak se dostane, ale může být za tou bariérou a dostaneme ten alfa rozpad. Tak, teď se dostávám k těm virtuálním částicím. Já jsem říkal, že na určitou dobu povoluje ten Heisenbergův princip neurčitosti vznik nějaké částice a pak zase ta částice musí zaniknout. Jo, takže v tom prostoru, v tom váku, tak může být, neustále vznikají částice, ale máme zákony zachování, které se nedají narušit. Jako třeba zákon zachování náboje. Nebo existují takový, říká se, zobecněné náboje, čili ty částice mají ještě nějaké vlastnosti, které se nemůžou narušit. Takže když vznikne nějaká částice, tak musí vzniknout i nějaký partner, který má ty opačné vlastnosti, které tím zákonem zachování nemůžou být narušeny. Ten zákon zachování energie se může narušit, ale tyhle ty ne. Takže většinou tyhle ty virtuální částice vznikají v páru částice a antičástice. Já jsem tady zase, to je pro ty, kteří trošičku už o tom něco slyšeli, tak tyhle ty věci s těmi virtuálními částicemi a spojení toho pole a popis toho pole pomocí částic anebo objektů, které mají zároveň částicové a polní vlastnosti, tak vlastně se datuje anebo se blíží k těm obdobím, kdy se fyzikové snažili
získat kvantovou teorii, nebo kvantovou pohybovou rovnici, a to relativistickou. Čili hledali Schrödingerova rovnice, to je pro, řekněme, tak trošku pro ty odbornější, tak Schrödingerova rovnice popisuje nerelativistický pohyb částice. Fyzikové hledali, jakým způsobem popsat relativistický pohyb. No a mohli to udělat takovou jednoduchou věcí, že si řekli, že ten vztah, který platí pro ve speciální relativitě mezi celkovou energií, hybností a klidovou energií, takže popíšou těmi operátory. A když tohle to udělali, dostali rovnici, která se nazývá Klein-Gordonova rovnice, a když ji řešili, tak došli k tomu, že v podstatě musí existovat ke každé části, pokud ji chtěli vysvětlit a interpretovat, tak zjistili, že ke každé částici musí existovat i antičástice. Tahle ta Klein-Gordonova rovnice popisuje speciální částice, které se označují jako bozony. Existuje druhá pohybová rovnice, která popisuje relativistická kvantová, která popisuje takzvané fermiony, jiné typy částic. A v tomhle tom případě, jako ta je daleko komplikovanější, ale při řešení těchto rovnic se přišlo na to, že ke každé té částici, o které jsem mluvil, ty kvarky, ty leptony, tak musí existovat antičástice, čili nějací parťáci, který mají ten náboj opačný, ale jinak mají všechny ty vlastnosti stejné. Takže když oni vznikne jeden a vznikne i druhý, tak ty náboje se vyruší. Pokud můžeme narušit energii, tak můžou vzniknout. Když včas zaniknou, tak můžou nějakou dobu existovat. A teď můžeme mít ten prostor, to vákuum, ve kterém neustále vznikají tyhle ty virtuální částice a zase zanikají. Jak jsem už jsem zmiňoval, že je můžeme zobrazit těmi Feynmanovými grafy, ale k tomu se zase dostaneme. No a teď se dostáváme k tomu, že pokud chceme popsat interakci mezi těmi částicemi, tak v té klasické fyzice se došlo k tomu, že ji můžeme popsat fyzikálním polem. A vy velice dobře, čili popíše se ta interakce, popíše se její pole, popíše se tím šíření rozruchu v tom prostoru, přenos energie, hybnosti a náboje, můžeme to popsat těmi siločarami, které už zavedl Faraday, můžeme se na to dokonce kouknout, když dáme ty piliny do nějakého železné piliny do magnetického pole, jak to je vidět, takže to klasické elektrické, magnetické, elektromagnetické, gravitační pole, tak pomocí potenciálu, intenzity pole dokáží popsat tu sílu, tu interakci. V tom kvantovém popisu toho pole, tak dojde k tomu, že ten rozruch je přenášen jen v kvantech, čili má ten kvantový charakter. Zároveň se spojí, a to bylo právě třeba i v té Klein, nebo pomocí té Klein-Gordonové rovnici se k tomu došlo, že se spojí ty vlnové a částicové vlastnosti a vlastně tu jednu částici už nepopisujeme jako nějaký diskrétní částici, která se pohybuje, ale zároveň ji popisujeme nějaký, jako můžeme i pomocí toho pole, takže vlastně máme takový společný popis a dostaneme jako přímé spojení s tím popisem interakce pomocí těch virtuálních částic. A dostaneme teda ten prostor, to vákuum, které můžeme popsat nějakým kvantovým polem, které má fluktuace, čili neustále tam fluktují různé hodnoty, a ty fluktuace můžeme popisovat pomocí těch virtuálních částic. Pokud máme to pole velice intenzivní, tak právě ta kvantová fyzika umožňuje, pokud dodáme nějakou energii, která je dostatečná k tomu, aby stačila na pokrytí té energie, která je potřeba k vytvoření nějaké částice, tak nám umožňuje tu částici vytvořit pomocí té energie. Čili stačí dodat energii a vznikne částice. Já jsem říkal, že když vznikne jedna, tak se naruší zákon zachování náboje, pokud teda není neutrální. Ale pokud teda ta částice není sama sobě antičástici, tak musí vzniknout dvě, aby se nenarušovaly ty zákony zachování, které se musí, nemůžou narušit. Jo? Čili v tomhle případě musí být dostatek energie, aby vznikla ta dvojice částice a antičástice. No a když máme hodně moc energie,
tak můžeme v podstatě vyprodukovat veškeré částice. Takže to je ten důvod, proč třeba v CERNu říkají, že když budou mít dostatečný energii urychlovače, tak budou produkovat banány a budou vydělávat na banánech. Nedodává jednu věc, že oni by museli vytvářet banány a antibanány. Takže pak by záleželo na těch na kupujících, co by raději kupovali, a teď by se jim hromadily přebytky buď banánu, anebo antibanánu. Jo? Ale dobře, čili můžou ty virtuální částice se kreují a nihilují v souladu s tím Heisenbergovým principem neurčitosti, a v případě, ale když my jim dáme dostatek energie, tak nemusí zaniknout, protože se nenaruší zákon zachování energie, a vzniknou, přemění se ty virtuální částice na reálné. Čili když budeme mít velice intenzivní pole, tak můžeme produkovat i velké množství částic. Takže třeba když máme teď ten jeden z největších laserů, nebo největší lasery ELI, jako Česká republika se stává jako laserovým, jako opravdu lídrem v laserování, tak v tomhle případě tam můžeme opravdu kreovat velké množství částic a můžeme použít pomocí toho velice intenzivního elektromagnetického pole. Takže došli jsme k tomu, že to fyzikální vákuum je velice komplikovaná entita, která je vyplněná nějakým takovým klokotáním vznikajících fluktuací a částic. Jo? A vlastně ty fluktuace polí a virtuální částice jsou popisem té jedné reality. A teď zase zdůrazním tu věc, kterou jsem říkal na začátku. Tohle je nějaký popis, nějaká naše představa. Popisuje reálnou entitu. A když vezmeme ty rovnice, co už jsem tady řekl, nebo vezmeme další a další, která popisuje kvantovou teorii pole, tak dokážeme to spočítat, jak to bude, dokážeme předpovídat, dokážeme jako dělat experimenty, které to ověří. Ale ty naše představy, ten pohled, je určitou analogií a vždycky to tak musíme brát. Čili ten obrázek je analogií. Ty interakce, jak jsem říkal, jsou zprostředkovány pomocí těch virtuálních částic a tu jejich existenci si můžeme, já jsem říkal, že ji můžeme experimentálně ověřit. Takže teď řeknu několik těch experimentů a několik těch jevů fyzikálních, ve kterých je to pěkně vidět, ve kterých to vidíme. Takže první ten je, že existuje jev, který se označuje jako konverzní elektron. Je to tak, že když máte jádro a má nějakou energii navíc, teď je to ta kvantová fyzika, ta zároveň říká, že některé hodnoty můžou být jenom diskrétní, takže nemůžete spojit je měnit energii, takže v tom jádře ono je excitovaný nebo má přebytek energie s přesně definovanou nějakou energií a deexcitovat se může jenom vyzářením přesně fotonu s nějakou energií. Takže zbavit té energie se může tak, že vyzáří foton. Ono ale může se zbavit ještě jiným způsobem. Vyzáří ten virtuální foton. Ten virtuální foton, který prostřednictvím, protože kolem toho jádra to elektrické pole, ten elektrický náboj, vytváří to elektrické pole. Čili takové to vákuum nasycené jako energii, nebo prostě takový to komplikovaný vákuum. Čili se vytvoří ten virtuální foton, ten přenese energii na elektron, který je v tom atomovém obalu, a on vyletí ven a dostanete něco, co se nazývá konverzní elektron. Teď byste mohli říct, no a co když je to tak, že se vyzáří reálný foton, pinkne do toho elektronu a vy. To můžete spočítat, jak to bude. Dostanete strašně malou pravděpodobnost. Úplně jinou než u těch konverzních. Ale naopak, když vezmete ty rovnice, které popisují to pole tím kvantovým způsobem a spočítáte jako ten přenos přes ty virtuální fotony, ten vznik toho konverzního elektronu, tak vám to perfektně vyjde. Takže tohleto jako opravdu takhle funguje. Druhým jevem je, když letí foton, tak on se může energeticky, pokud má dostatek energie, přeměnit na elektron a pozitron. Pozitron je antičástice toho elektronu, čili můžou vzniknout pár elektron-pozitron. Ale on to nemůže udělat, pokud nemá někde nějaký objekt, kterému předá část hybnosti. To vyplývá čistě z toho, ze zachování energie a hybnosti, čili z kinematiky, zase pro znalejší.
A čili nemůže to udělat ve volném prostoru. V okamžiku, kdy se dostane do blízkosti jádra anebo elektronu, tak může mu tu hybnost nějakým způsobem předat. A může mu ji předat, protože je ta kvantová fyzika a může mít tu virtuální částici předat teda tu hybnost skrzevá to elektromagnetické pole na to jádro a vznikne teda ten foton se přemění na pár elektron a pozitron. Čili vzniká něco, co je krátce páru část fotonu a teda z fotonu vznikne pár elektron a pozitron, což je třetí nejdůležitější typ interakce gamma fotonu z jádry. První je fotoefekt, pak je takzvaný Comptonův rozptyl a pak je tohlensto. Takže zase je to pozorováno, dá se to spočítat a přesně to sedí podle toho, jak si to představujeme. Další takovou možností, která nám ukazuje, nebo která se dá vysvětlit jenom těmi virtuálními částicemi, tak je rozpad, jako který je způsobován tou slabou interakcí a která umožňuje vlastně ty přeměny toho jednoho kvarku na druhý. V tomhle rozpadu je rozpad neutronu na proton a vzniká přitom elektron a antineutrino. A to, tenhle ten rozpad jako musí probíhat přes tady tenhle bozon slabé interakce a já jsem říkal, že on má 80 gemů, čili je strašlivě těžký. Takže jedna věc je, že tím je dáno i jak dlouho může žít, že může jenom velice krátkou dobu a může teda jako tím pádem to může probíhat jenom jako tak ta interakce slabou interakce jenom na hrozně malé vzdálenosti, jo, a tyhle ty věci jako zase můžeme spočítat a můžeme ověřit, jestli to odpovídá tomu, co předpovídáme. Tady je jenom taková poznámka, že z té doby života, ne tady těch dvojvé, ale z bozonu, tak dokonce byla možnost jako určit odhadu hmotnosti kvarku, protože zase z toho, jak se rozpadal, přitom tam můžou vznikat i nejen teda ty, on se může rozpadat i přes těžší kvarky, než je ten Z bozon, protože můžou být těmi virtuálními. No a z toho, protože když tam je na tom, jak je těžký, závisí pravděpodobnost toho jevu. No a čím je vyšší pravděpodobnost, tím je kratší doba života, takže když se to tam připočítalo, nebo prostě když jsme zjistili, kolik nám chybí, jako kolika větvemi, jak to může ještě jít, tak se z toho dala odhadnout třeba i ten nejtěžší kvark. Ještě předtím, než byl objeven. Je třeba hypotéza, která předpovídá, že by se měl rozpadat proton. A ten rozpad protonu by měl jít ještě přes nějakou ještě super těžkou částici, kterou předpovídají hypotézy, které jsou mimo ten standardní model, ale třeba potřebujeme ji pro popis těch kosmologických věcí. Takže v tomhle případě by podle té předpovědi měla být hmotnost dokonce 10 na 15 protonu, protože hmotnost energie E je mc na druhou, tak protonu je zhruba ten gigaelektronvolt, takže proto říkám, že ta hmotnost by musela být 10 na 15 těch protonů. No a to znamená, že ten poločas rozpadu, ta doba života, ta pravděpodobnost toho, že se rozpadne, je strašně malinká, jeho doba života strašně dlouhá a zatím jsme ji ještě nepozorovali. Takže jestliže budeme pozorovat rozpad protonu a bude to odpovídat tady téhleté předpovědi, tak máme důkaz existence třeba téhleté částice. Jo? Čili to je zase taková věc, která nám může pomoci. Další možnost, kde vidíme, že existují ty virtuální částice, tak jsou právě třeba ty srážky a experimenty, které se provádějí na tom urychlovači LHC. Když si vezmeme ten proton, já jsem říkal, že se skládá ze tří kvarků. To je pravda, ale on se skládá i z toho vákua, z toho fyzikálního vákua. A protože ta silná interakce je strašlivě silná, tak to vákuum je tam hrozně energetické. Takže dokonce ta hmotnost toho protonu, těch
1 gigaelektronvolt, jak jsem tady říkal, tak vlastně je minimálně dána hmotnostmi těch kvarků, které tyhle ty kvarky mají jenom 5 megaelektronvolt, strašně malinko, čili malá část. A všecko ostatní je energie, která je spojena s tím vákuem, s tím polem. A protože je takhle energetická, tak tam neustále vznikají ty fluktuace. Čili tam neustále vznikají ty páry kvark, antikvark, vznikají tam jako ještě páry těch částic té silné interakce, ty virtuální gluony a všecko tohleto. Takže dokonce je to tak, že když se vezme hybnost toho urychleného protonu na LHC, tak zhruba 1/3 protonu je dána té hybnosti, kterou má, je nesená těmi třemi konstituentními, se říká, kvarky, které ho jakoby tvoří. Další třetina je tvořena těmi virtuálními gluony, čili virtuálními částicemi, které přenášejí tu interakci, a virtuálními páry kvarku a antikvarku, ta poslední třetina. A dokonce, když se srážejí ty, tak my tam nepozorujeme srážku celého protonu, ale my pozorujeme těch jednotlivých komponent, takže my tam můžeme pozorovat i následky srážky těch gluonů, které nenesou elektrický náboj třeba, čili tím se to i projeví, nebo těch virtuálních kvarků, nebo těch normálních kvarků. Takže a všecko tohle, protože každá ta srážka vypadá trochu jinak, tak ty experimenty na tom LHC nám říkají, že toto je ano, toto je správně, opravdu je tam takovéhle komplikované vákuum. Tak. A teď se podíváme na některé jevy, ke kterým už nebudeme potřebovat tu silnou interakci a nějaké takové urychlovače velké, ale podíváme se na elektromagnetické pole, čili něco, co je takové bližší tomu našemu klasickému, a dokonce to nebude tak úplně mikroskopické, protože budeme někde v oblasti zlomků milimetrů a desítek mikrometrů, což není tak malinký. Takže další jev, který potvrzuje, že to vákuum je takhle komplikovaný, jak se vám tady snažím ukázat, tak je takzvaný Kazimírův jev. V tomhle případě budeme mít dvě vodivé desky velmi blízko sebe a okolo se vytvoří to kvantové elektromagnetické pole. Je potřeba, aby se tam odstranil vliv, protože víte, že když budete mít vyšší a vyšší teplotu, tak se budou vyzařovat stále více fotonů. Takže potřebujete tyhle ty experimenty dělat při velmi nízkých teplotách, čili snažit se dostat k velmi nízkým teplotám. A dochází tam k tomu, že já jsem říkal, že ty částice nebo objekty v tom mikrosvětě mají jednak vlnové a jednak částicové vlastnosti. No a v tom ty virtuální fotony, které tam jsou, tak mají různé vlnové délky. Na téhle té straně, kde nemáme žádné ukotvení, tak můžou být všechny možné vlnové délky. Ty fotony všech možných vlnových délek. Jestliže ale máme tady tuhletu oblast, tak to musí být tak, že ta vzdálenost musí být dána celočíselným násobkem těch vlnových délek. Takže z toho plyne, že vlastně tady těch fotonů bude míň než tady okolo. No a čím se to projeví? Projeví se to tlakem jako směrem, protože tam naráží z té jedné strany víc těch fotonů, tak se to projeví tlakem na tu jednu stranu. Čili dostaneme jako rozdíl v těch fluktuacích vákua vně a uvnitř té dvojice desek a tímhle s tím se vytváří takzvaný ten Kazimírův tlak a ten Kazimírův tlak závisí jeho velikost pochopitelně na vzdálenosti těch desek. Takže to můžeme předpovědět, jaké to bude, a můžeme to změřit. Ty experimenty, které se dělají, tak jsou poměrně velice náročné. Už jsem říkal, musí se dosáhnout velice nízká teplota, ty tlaky jsou malinké, čili musí to být malé objekty, musíte to velice přesně měřit. Takže ty přesná měření, které byly dělány, tak jsou zhruba s přesností na 1% ukazují, že ty naše představy a ty naše teorie a ty naše rovnice, které k tomu použije, tak fungují správně. Čili, že ten Kazimíru je v pozorují. Existují představy, jak zvýšit efekt a jak využít ten Kazimíru jev pro různé
pohánění a práce nějakých mikro až nanostrojů. A v té době, která teď je, a kdy třeba i u nás pomocí urychlovačů a jontové implantace a podobně dokážeme nějaké nanostroje dělat, tak je to věc, která může být v budoucnu velice, velice užitečná. A ty experimenty, které by ještě mohly lépe ukázat, tak dokonce by mohly umožnit to dodáním nějaké energie, ty virtuální fotony přeměnit na reálné, a mohli bychom pozorovat záření, slabé záření, které vzniká právě vlivem i toho Casimirova jevu. Takže to byl jeden. Druhý jev, který vzniká právě taky u toho elektromagnetického pole, tak je způsoben tím, že vlastně, když budeme mít interakci protonu s elektronem, budeme mít atom vodíku, a tu interakci nepopíšeme jenom přenosem jednoho toho virtuálního fotonu, ale začneme tam započítávat vznik různých těch virtuálních částic, třeba dvojice, pozitron, elektron, tady vznikne další foton, tak tam přistupují stále další a další interakce toho vákua s tou příslušnou částicí. Čili ta částice vytvoří elektromagnetické pole, to elektromagnetické pole obsahuje ty virtuální částice, ty fluktuace, a ty ovlivňují chování té částice. Je třeba říct, že každý další složitější graf přispívá míň a míň. Takže třeba když se to počítá, tak se spočítají do určitého řádu ty grafy, pak se to může useknout a máte dost danou přesnost. Jo? Ale v tomhle případě teda to způsobuje to, že ty energie těch elektronů v tom atomu vodíku jsou trošičku posunuté oproti tomu, než bychom předpokládali, kdyby ty virtuální částice, to složité elektromagnetické kvantové pole neexistovalo. Jo? Čili, a můžeme to spočítat a můžeme to proměřit, můžeme to ověřit, a můžeme zkonfrontovat, jestli se to shoduje. Takže tady je přehled takových experimentů, které to dělali. Ta čára, to je, když je to vlastně ten experiment minus teorie dělená experimentem, čili když je experiment a teorie jako ve shodě, tak je to teda nula. A tady je vidět, že ty experimentální, pokud to dáme, ty experimentální výsledky, pokud to dáme s těmi nejistotami, tak tyhle ty jsou extrémně přesné, ale i ty ostatní, a všechno je to v podstatě v mezích těch nejistot, tak je to ve shodě. Takže ukazuje se, že prostě ty naše měření toho takzvaného Lambova posuvu jsou, odpovídají tomu, co předpovídáme. Ještě jedna věc, my dokonce můžeme mít situaci, kdy ta částice, která vytváří elektromagnetické pole, potom začne ovlivňovat své vlastní vlastnosti právě tím elektromagnetickým polem a tou interakcí těch virtuálních částic. A tohle se projevuje právě třeba i u magnetického dipolového momentu elektronu. Já teď tam mám trošku podrobnější popis, ale ten přeskočím, protože můžu odkázat, měl jsem nedávno povídání jako pro kosmologickou sekci ČAS, takže na internetu si můžete podrobnější povídání o tom měření magnetického dipolového momentu a co to říká, tam to řeknu podrobněji, takže tady to prolítnu rychle, abychom měli čas na další věci. A když se na to podíváme, tak ten magnetický dipolový moment toho elektronu, který když by nebyl vliv těch fluktuací toho pole okolo, čili nebyl by tam vliv těch dalších diagramů toho Feynmanova grafu, tak by byl jednička tady. No a tady tenhle ten příspěvek můžeme jednak extrémně přesně měřit, protože ten magnetický dipolový moment se dá velice, velice přesně měřit spektroskopií. A zároveň se dá velice přesně počítat, protože ty grafy můžeme dělat do hodně řádu a umíme to. Ti matematici a fyzici to umí. Takže tady máte jako experiment a tohle je předpověď a vidíte, že je shoda 3, 6, 9, 12,
Čili na 12 platných cifer je shoda. Čili i to ukazuje, jak extrémně přesné a jak dobře máme to elektromagnetické vákuum popsáno. A teď k tomu, jako co trošku odkážu, tohleto prolítnu. Těžší kamarád toho elektronu je Mio. A protože on je těžší, tak ho můžou ovlivnit i diagramy, které ten elektron neovlivní. Takže v tomhle případě, protože když vezmeme čistě elektromagnetické pole, tak tam vznikají jenom ty nabité částice, můžou tam být ty kvarky, antikvarky, leptony, antileptony a tak, ale prostě spoustu těch jiných vlivů tam není. Kdežto u toho těžkého se začnou projevovat. A my dokonce, pokud najdeme rozdíl mezi tím naším, tou naší předpovědí a tím, jako co experimentálně pozorujeme, tak můžeme zjistit, jestli není nějaká fyzika, kterou my nezapočítáváme. Čili něco navíc. Čili to přesné měření toho magnetického dipolového momentu a započtení těch vlastností toho váku a okolo, tak nám umožňuje hledat tu fyziku, která je za standardním modelem a která by nám třeba dokázala popsat některé ty kosmologické problémy. Takže u toho myonu to máme taky změřeno. Tady je ukázány některé ty korekce, které to jsou ty elektromagnetické, a pak tam můžeme přidávat ještě z té slabé interakce, čili elektroslabé, a můžeme tam přidat interakce, kdy vlastně vznikne ten kvark a antikvark, a pak ještě navíc, jako oni začnou interagovat silnou interakcí. Ty grafy jsou komplikovaný, mají malé příspěvky, ale u toho myonu, protože on je těžký, tak se můžou projevit. Takže je třeba je započítat. Což může být někdy docela problém, protože na rozdíl od té elektromagnetické interakce tu silnou nedokážeme přesně popsat. Jo? Čili tohle je docela komplikovaný a takže tam může být jistá nejistota v tom, jak to počítáme, nejen v tom experimentu. A tu musíme ocenit a tu musíme srovnat a podobně. No ale když nám vyjde rozdíl, když započneme všechny ty interakce a částice, které jsou v standardním modelu, tak a dojdeme k nějakému rozdílu mezi experimentem, tak víme, že tam je něco navíc, že potřebujeme nějaké částice nové nebo nějaké interakce nové a musíme je započítat. No, a tady je zmínka právě, protože v minulém roce se proběhlo nové měření toho magnetického dipolového momentu, které potvrdilo velice dobře předchozí měření, které tohle je ten experiment, který to prováděl, a on ověřil a potvrdil, že vlastně vidíme nějaký rozdíl mezi tou předpovědí toho standardního modelu a toho experimentu. Pro znalé je to zhruba 4 sigma, což už není tak špatné, ale ještě je tam možnost, jako že to je jenom statistika. Ale je to jeden z takových těch, řekněme, nejlepších signálů, že tu novou fyziku máme. A když se to třeba podaří jednak lépe spočítat, započítat lépe třeba tu hadronovou, tu silnou interakci, anebo lépe změřit a uvidíme, a ten rozdíl zůstane, nezmizí nám, tak máme, můžeme říct, co nám chybí a jaký vliv a jak silný to musí být a případně jak těžká částice za tím stojí. Takže já jsem se dostal k fyzice, o které jsem tady nepovídal a která je zatím standardním modelem. A ta nová fyzika by měla být spojena i s tím, že dokážeme ty interakce, které máme, ty tři, o kterých jsem mluvil, jsou v tom standardním modelu, a tu gravitaci, o které jsem tam vůbec nemluvil, tak dostaneme dát dokupy a uděláme teorii, která se označuje jako ta teorie všeho. No a ta teorie všeho, co by měla přinést? Měla by přinést jednocený popis všech interakcí, měla by přinést, protože tu gravitační teorii, tak víte, že v současné době ta nejpřesnější teorie, která popisuje gravitační jevy,
je Einsteinova obecná teorie relativity. A to není kvantová teorie. Čili nemáme kvantovou teorii gravitace, takže by měla umožnit kvantovou teorii gravitace. Umožnila by vysvětlit paradoxy mezi propojením té obecné teorie relativity a kvantové fyziky a umožnila by vysvětlit celou řadu exotických jevů a forem hmoty, která je předpovídána těmi kosmologickými teoriemi, čili tu temnou energii a temnou hmotu. Jaké jsou experimentální evidence? Přímo ta existence temné hmoty, existence nebo to, že pozorujeme nějaké jevy, které, pro které potřebujeme. Existenci temné energie, existenci černých děr, protože potřebujeme něco, co zabrání tomu, aby se hmota srazila do bodu. To nemůže existovat bodová, to jsou nekonečné hustoty, nekonečné energie a podobně. Čili musí něco tu hmotu v tom kolapsu zastavit a my teď nic nemáme. Jo? Čili nevíme, jak vypadá nitro černých děr a to by nám mělo umožnit vysvětlit. Mělo by to vysvětlit existenci té výrazné asymetrie mezi hmotou a antihmotou. Na příští přednášku si povíme něco o tom třeba. A potom ty specifické symetrie a to, proč třeba ty hmotnosti těch kvarků jsou takové, jaké jsou, proč ty poměry mezi silami jsou takové, jaké jsou. A připomínám, že jedním z těch, kteří pracovali a hledali tu teorii všeho, tak je Stephen Hawking, který nedávno zemřel a řekněme, hrozně doporučuji, kdo neviděl film o něm, tak je velice pěkný film, který právě povídá o tom, jak šel za tou teorií všeho. Já jsem říkal, že nemáme tu kvantovou teorii gravitace. Ono to tak úplně není pravda, protože právě třeba Hawking, Penrose a dalšího kolegové se snažili ty kvantové vlastnosti nějakým způsobem tam zapracovat a v podstatě nějakou část těch vlastností, kterou by měla mít ta kvantová teorie gravitace, tak popsat. A jedním z těch jevů, které Hawking předpověděl a které bohužel zatím se nám nepodařilo experimentálně pozorovat, tak je vypařování černých děr, jo, čili ta vyzařování takzvaného Hawkingova záření, kdy se dostává jako energie ven teda z té černé díry. Problém je, že to Hawkingovo záření je to vyzařování, ta intenzita vyzařování, je nepřímo úměrná hmotnosti té černé díry. Čili ty těžké černé díry, ať už třeba vnitru galaxie, nebo i ty hvězdné černé díry, tak jsou hrozně velké a to Hawkingovo záření, to jeho vyzařování je dokonce menší, než je jako přírůstek té energie třeba z toho mikrovlnného záření, které dopadá na tu černou díru. Čili dalo by se to pozorovat, kdyby existovaly ve vesmíru nějaké malé černé díry, mikroskopické černé díry, které by při tom vypařování teda vlastně vyzářili velkou energii. No a teď to vypařování černé díry vzniká na blízkosti horizontu, což je ta oblast té černé díry, kde vlastně spod toho horizontu se už mimo tu černou díru žádná částice nic nemá dostat. No a teď jak vysvětlit to, že ta černá díra vyzařuje něco spod toho horizontu, když jsem právě řekl, že tam nic, co by mělo rychlost menší, než je, teda, co by nemělo rychlost větší, než je rychlost světla, se nemůže dostat ven a víme, že rychlost větší, než rychlost světla neexistuje, tak jako, jak je to možné? Tak je možné to vysvětlit třemi pohledy, když to potom popíšeme rovnicemi a budeme analyzovat a podobně, tak dostaneme stejné výsledky, to na tom pohledu nezávisí. A dostaneme teda výsledky, které zatím nemůžeme ověřit, jako se nepodařilo ověřit, protože se nepodařilo to Hawkingovo záření zatím pozorovat. A to je taky důvod, proč Hawking nedostal Nobelovu cenu, protože on předpovídal věci, které prostě se bude čekat,
ještě řadu možná desetiletí, než se nám to podaří pozorovat. Jo, Einstein, kdyby objevil, jako předpověděl jenom gravitační vlny, tak by taky nedostal Nobelovu cenu, tu dostal za fotoefekt, tu nedostal ani za speciální teorie relativity, ani za obecnou, ale za to, ale kdyby předpověděl jenom gravitační vlny, no tak gravitační vlny se objevily až po 100 letech od předpovědi, což je vlastně nedávno. No, takže jaký je ten popis? Tak jeden možný popis je takový, že si řekneme ano, tak oni tam vznikne virtuální pár částice a antičástice. A já jsem říkal, že díky tomu Heisenbergovu principu neurčitosti, ona ta poloha těch vzniklých částic není nijak přesně lokalizovaná. Takže se může stát, že ta jedna částice vznikne pod horizontem a ta druhá nad horizontem. Ta nad horizontem vyletí, ta pod horizontem tam spadne, nějaká energie s tou oni vzniknou jako virtuální, ale energii pak jako si, když jim ta černá díra dá nějakou energii, tak budou reálné. Takže ona odletí, ta jedna tam zůstane a ta energie, která vyletěla ven, tak musí být od někud vzata, je vzata ty černý díře. Jo? Takže to je jedna možnost. Jo? Druhá možnost je, že ta poloha ty částice něco, jak jsem popisoval, ten alfa rozměr. Ta částice je blízko horizontu, je popisována nějakou vlnovou funkci, tak si můžeme říct, jako s jistou pravděpodobností je i mimo ten za tím horizontem. No a když se tam objeví, tak vyletí ven a má dostatek rychlosti. Tu energii zase, kterou potřebuje přeměně z té virtuální na reálnou, tak vyletí, tak dostane od té černé díry. Poslední, zase, ten Heisenbergův princip neurčitosti, ta částice nemá ani přesně, ona není lokalizovaná, takže i v principu je tam dovoleno na tu určitou dobu, jako kdyby měla tu rychlost větší, než je rychlost světla. Takže se může dostat pod ten nad ten horizont a zase vyletět ven. Všechny tyhle ty tři analogie, které do jisté míry využívají, jsou čistě analogie. Jo? Čili berete to zase s nějakou rezervou. Ale ten výsledek a experimentální pozorované důsledky a ty předpovědi, které Hawking dal a ti jeho kolegové, tak si odpovídá a jsou stejné, ať použijeme jakoukoliv analogii pro ten popis. A udávají teda, jakým způsobem by se měla vypařovat ta černá díra a podobně. Takže až budeme mít lodě, které přiletí k černé díře, dokážeme to změřit, tak bohužel Nobelova cena se nedává posmrtně, takže Hawking už Nobelovu cenu nedostane, ale jako může aspoň být spokojený jako na tom obláčku, že se to povede. Takže tady mladí kolegové třeba budou ti, kteří jako udělají ty experimenty, které k tomu potřebuje. Tak, teď to zase tak trošku prolítnu, protože ty věci, já jsem tady začal mluvit o tom, co se děje okolo toho horizontu. A ty černé díry, jako to jsou věci, které jsou velice silně ovlivněny, protože jestliže je tam extrémně silný to gravitační pole, tak by se tam měly projevovat ty účinky té kvantové gravitace a kvantový to. Takže jsou to perfektní nástroje pro studium těchto věcí. Měly by tam působit jako velice intenzivní slapové síly u těch slunečních, ne u těch galaktických, protože ty jsou hodně velké, takže ten horizont je hodně daleko a není tam ten gradient toho pole velký. My v poslední době, já už jsem tady zmínil, že se podařilo pozorovat gravitační vlny a to pozorování těch gravitačních vln nám nejen jako potvrdilo existenci těch gravitačních vln, ale potvrdilo nám i existenci černých děr. Protože to pozorování těch gravitačních vln se dalo vysvětlit jedině tím, že dvě černé díry se potkaly nebo spadly na sebe, byly ve dvojhvězdě předtím a spadly na sebe, splynuly a při tomhletom jevu vyzářily ty extrémně intenzivní gravitační vlny. Předtím jsme černé díry pozorovali jenom ve dvojhvězdách, kde přetékala hmota z té
z toho souputníka, který byl normální hvězdou, na tu černou díru. Tím se uvolňovala energie, vyzařovala, ale to, co my jsme věděli, my nevidíme tu černou díru, my vidíme jenom to záření, které jde z toho plynu, který dopadá na ten horizont té černé díry. Ale z té dvojhvězdy můžeme spočítat, jaká je hmotnost toho objektu. A my jsme věděli, že je to hmotnost, o které víme, že ten objekt nemůže být neutronovou hvězdou, protože ta neutronová kapalina by to neudržela a musí to být černá díra. Čili z té hmotnosti a ze své znalosti fyziky a z té představy, že ta naše fyzika je OK, že to všechno funguje, tak bylo, že tam musí být černá díra. Ale nebyl to přímý důkaz. Kdežto u toho ty gravitační vlny nemůžou žádným jiným způsobem vzniknout a nemůžou mít takový průběh, pokud to není splynutí dvou černých děr. Jo? Čili to pozorování gravitačních vln bylo teda tím jasným přímým důkazem existence gravitačních vln i černých děr. A i ty gravitační vlny jsme nepřímo pozorovali už předtím, protože oni se pozorovali z toho, že když máme dvě neutronové hvězdy a oni obíhají okolo sebe, tak vlastně, protože je tam velice intenzivní to gravitační pole, tak dochází k tomu, že vyzařují gravitační vlny a postupně ztrácejí energii a mění se jejich oběžná doba. Takže měřením, a protože existují neutronové hvězdy, které pozorujeme jako pulzary, máme tam perfektní časování, takže můžeme velice přesně měřit, jak se chová ta oběžná doba. A zjistilo se, že přesně to odpovídá té Einsteinově předpovědi, že se vyzařují gravitační vlny a že můžeme pozorovat. Takže nepřímý důkaz o gravitačních vlnách byl, nepřímý důkaz o černých dírách byl z těch dvojhvězd, ale přímý důkaz byl teprve tím pozorováním, které se realizovalo před, ježišmarja, už je to 5 let, pořád pro mě ten čas teď už běží jako hrozně rychle, jako pro mladší kolegy, tak už to bylo zase jako dávno. Tady jenom připomínka toho, že těch splynutí černých děr už jsme pozorovali strašnou spoustu. Je jich okolo 90, ale je velká šance, že teď budou přibývat, až se rozběhnou znovu ty gravitační detektory, tak budou přibývat poměrně rychle, protože v Japonsku začne fungovat nový Kagra a zároveň to LIGO, tak byly vylepšeny a budou, jako mají vyšší citlivost, takže bychom měli zaznamenat řadu. A tady jako je ukázka, jaké jsou hmotnosti těch, je to jako v hvězdném hřbitově, protože ty černé díry jsou vlastně ty pozůstatky těch velice hmotných hvězd, jako které skolabovaly, takže přehled těch hmotností. A k čemu ta statistika je dobrá, to je ukázáno tady, protože my třeba předpovídáme, že mezi hmotnostmi, 5 hmotnostmi Slunce a by měl být jako takový jako propad, jako že by se neměli pozorovat. Takže je možný jako se dívat na ty hmotnosti a zjišťovat, jestli to odpovídá těm modelům, které máme. Jo? Protože my něco víme o tom, jaký by byly, měly být ty hmotnosti hvězd. Předpokládá se, že většinou jsou to dvojhvězdy a nemůžou to být vícenásobní, protože pochopitelně ti těžší nám můžou vznikat, když bychom předpokládali, že splývají a vytvoří nám nějakou velkou, tak by to taky bylo. Ale prostě můžeme tímhle s tím testovat řadu těch hvězdných modelů a toho, jak se chovají ty černé díry. A teď už se dostanu jako úplně, dostávám se ke konci, takže se dostávám k takovým těm exotům okolo černých děr, které říkají a předpovídají věci, které nejsou ani spojeny s tou, jako s těmi našimi znalostmi té, řekněme, kvantové fyziky a toho standardního modelu a těch věcí trošku za standardním modelem, ani teda s tou gravitační, a to jsou třeba červí díry a podobné jiné obskurnosti a také chování toho, jak to vypadá okolo toho horizontu. A tam je třeba říct, že okolo toho horizontu
to může vypadat poměrně exoticky a právě podle toho, jaké je tam to fyzikální vákuum a jaké jsou jeho vlastnosti. Takže se dokonce předpokládá, nebo některé ty hypotézy předpovídají, že by tam měly být nějaké ohnivé stěny a ten kosmonaut, který by tam spadnul, tak by nejen špagetoval, že by ho to natáhlo, že ho ten gradient toho gravitačního pole, ale zároveň by ho spálila ta ohnivá stěna, takže by jako se nemusel, by to byl rychlý a jako bezbolestný konec nakonec. Ale tam je třeba říct, že právě existence takových věcí, jako je ta, jsou ty červí díry, je spojená s existencí exotické hmoty, exotického vákua a podobně, takže s těmi věcmi, o kterých tady mluvíme. Tohle z toho jako, že jo, s tím jsou spojeny jako rizika, protože dost často, pokud čtete nějaký sci-fi, tak právě červí díry a černé díry jsou těmi, řekněme, tunely, které se využívají, takže kdo je stejně jako já, má v oblibě Star Trek a má některé ty díly, jak který jako epizody, ale jako ví, že základny pro transport z jednoho místa na druhý se stavily okolo černých děr a červí díry tam taky docela vystupují. No a takové ty otázky, jako co se stane s tím kosmonautem, jestli při průchodu tou ohnivou stěnou zhoří nebo podobně, tak velice silně závisí na tom, jak bude reálně vypadat to vákuum a ty věci, které jsou s tím spojené. Teď se dostáváme úplně na ten začátek toho vesmíru a tam je třeba říct, že tam to hodně závisí na tom, jak to vákuum vypadá a jestli to je pravé nebo falešné vákuum. A teď, jaký je rozdíl mezi pravým a falešným vákuem. My jsme si říkali, že to vákuum, to naše fyzikální vákuum, je v podstatě objekt, který je složený, nebo který se dá popsat jako fluktuace, kvantové fluktuace, jako toho pole a těmi virtuálními částicemi a podobně. Když to je tak, že ty fluktuace z energetického hlediska jsou plus minus a ta střední hodnota té energie toho vákua je nula, tak to je to pravé vákuum. Ale ono může být situace, kdy ta střední hodnota má nějakou energii a v tomhle případě mluvíme o falešném vákuu. A je třeba říct, že ty kosmologické modely, které teď máme a které předpovídají to, že na začátku toho vesmíru docházelo jako k extrémně rychlému rozpínání, docházelo k něčemu, co se označuje jako inflační fáze toho vesmíru, bez které nedokážeme vysvětlit některé ty vlastnosti toho vesmíru, to, jak je izotropní, to mikrovlnné záření a všechny tyhle ty vlastnosti, tak v podstatě nejlepší vysvětlení a nejpřirozenější a takovými těmi kandidáty na to, že by to mohli popsat, jsou právě ty hypotézy z existenci falešného vákua, ze kterého se ten vesmír v určitém okamžiku jako spadnul do toho vákua z nižší energie. A právě ten proces toho přechodu je spojen s tím, že probíhalo velice rychlé rozpínání toho vesmíru. Ještě s tím je spojena jedna taková velká otázka, protože teď jsem mluvil o nějaké energii toho vákua. Takže nemusí být nulová, může být nějaká. A teď vlastně ta energie toho vákua, jak už jsem tady naznačoval, může být spojena s tím, že se ten vesmír nějakým způsobem rozpíná rychleji. To pomáhá k jeho rozpínání. No a teď my máme, dneska víme a pozorujeme, a pozoruje se to pomocí supernov a podobně, že ten vesmír opravdu v poslední době, teda v poslední době, na škále těch dlouhých, no, tak se zrychluje jeho rozpínání. Takže je tam něco, jinak, když by nebylo takových nějakých vlivů jiných, takových exotických vlivů, tak by se to rozpínání muselo jenom zpomalovat. Jo, protože
ta hmotnost, predmět. A teď závisí na tom, jaká je hustota, jestli se vesmír bude rozpínat pořád, nebo se v nekonečnu jako zastaví to rozpínání, nebo se začne smršťovat. Ale my tam pozorujeme něco jiného. To rozpínání se nespomaluje, ale naopak se začalo zrychlovat. A je třeba říct, že takový ten vliv tak potřeboval třeba Einstein, když chtěl vysvětlit statický vesmír v době, kdy se začal Hubble pozoroval jako rozpínání vesmíru, tak zavedl do těch svých rovnic takzvanou kosmologickou konstantu. A ta kosmologická konstanta, tu nyní potřebujeme taky, protože tam máme něco navíc. No a teď ta kosmologická konstanta by mohla být jako spojena právě s tou energií vákua. No a problém je, že tohle to je nejhůř vypočtená věc, která je, protože z teorie dostáváme energii toho vákua, že by měla být 10 na 119 joulů na jednotku objemu, na metr krychlový. A v reálu experiment, jako nevidíte, jo, experiment je, nebo prostě to, co vyplývá z těch vlastností toho našeho světa, tak je, že je 10 na minus 9. Čili to je absolutně největší rozpor teorie a experimentu, který máme. Ale v zásadě je třeba říct, že je jasné, že tohle to jednak souvisí s exotickou fyzikou, kterou nedokážeme popsat, kterou hledáme, ten její popis. Takže z tohohle z toho ohledu je to přirozený. A vzniká ale velká otázka, proč ta kosmologická konstanta je takhle malinká a proč je nenulová. Jo? Protože ale je jako v té částicové fyzice my takovýhle rozporu nebo takovéhle otázky máme docela dost, protože třeba neutrina. Původně se myslelo, že neutrina mají nulovou klidovou hmotnost. Protože se říkalo, no tak oni mají hrozně malinkou, no a ta příroda přece není blbá, aby dělala něco malinký a takový nepřesný, tak se řeklo nula. A dneska víme, že mají malilinkou, jo, ale nějakou hmotnost, čili ta příroda i takovýhle věci dělá a je potřeba to nějak vysvětlit. A já jsem říkal, že vlastně tady pozorujeme nějaké rozpínání toho prostoru, a které se nechová tak, jako kdyby tam nebyla ta kosmologická konstanta, čili čistě na té gravitaci. A v tomhle případě se ukazuje, a to první měření, nebo takové to první potvrzení bylo právě z toho, jak se chovají ty nejvzdálenější supernovy, a vlastně zjišťoval se teda ta změna toho rozpínání, nebo jak se chová teda ta Hubbleova konstanta, jako když se díváme do různých vzdáleností toho vesmíru. A je třeba říct, že zároveň se zdá, že ty jiná pozorování, když třeba velice přesně pozorujeme vlastnosti reliktního záření, takže by mohly být jako mít podobné vlastnosti. Já jsem říkal, že je potřeba vysvětlit tu inflaci. Tady je ukázka, jak by se dal popsat nebo podobně ten přechod z toho falešného vákua do reálného vákua. Je třeba říct, že máme nějaké hypotézy, které i v tom standardním modelu nebo prostě v té fyzice, kterou známe, naznačují, že by mohly být tím obdobím, kdy probíhá ta inflační fáze. To je třeba období, kdy se vydělovaly ty jednotlivé interakce, ty tři, které tam máme, čili oddělovala se ta elektroslabá interakce od silné interakce a předtím třeba ta gravitační. Takže máme tam období, kdy by mohlo docházet k těm takovým jevům, které by způsobovaly tyhle ty vlastnosti, ale to je jedna věc, že pořád nevíme, jaký reální objekty, nebo jaký popis těch objektů nám pomůže tyhle věci vysvětlit. Takže se tam objevují různé typy polí, různý typy toho vákua a různé vlastnosti
jejich. Takže se mluví třeba o kvintesenci a různých takových věcech. A je třeba říct, že tyhle ty věci je možné rozhodovat. A tady se dostávám k tomu, s čím jsem začínal. Ta věda nám umožňuje popisovat svět. Ty vědecká fakta nebo vědecké nástroje jsou falzifikovatelné. Čili jestliže my vezmeme tu hypotézu o tom, že třeba za tou inflací stojí oddělování té elektroslabé interakce od silné interakce nebo nějaký jiný, a spočítáme, jak by to mělo probíhat, podaří se nám to spočítat, tak můžeme se podívat, jak nám to ovlivní ty vlastnosti toho vesmíru, který pozorujeme. A můžeme to srovnávat. A stejně tak, jako když předpovíme nějakou úplně nový typ pole, jako třeba je ta kvintesence, tak v tomhle případě můžeme zase studovat ty vlastnosti, které to má na to rozpínání toho vesmíru, který to má na to reliktní záření a podobně. A můžeme nějakým způsobem na gravitační vlny, ty reliktní, pokud je dokážeme pozorovat, a máme určité nástroje, které bychom mohli k tomu použít, tak v podstatě všechny tyhle ty věci by tady ti naši mladí, co tady sedí, v budoucnu třeba za to dostanou ty Nobelovy ceny, a já už to budu sledovat někde z obláčku, ale budu hrozně, hrozně rád. Takže v tomhle tady bychom skončili, a ještě předtím, než udělám úplný závěr, tak já jsem říkal, že na konci řeknu něco taky o nějaký typ pseudovědě nebo podobně. Takže dost často i na internetu najdete, že teda jako ty jaderné elektrárny, to je zbytečný, a i ta fotovoltaika, i ty obnovitelné, a všechno budou dělat nějaké krabičky, které budou využívat jako energii váku a podobně. Ono to je, že jo, já jsem tady furt mluvil o fluktuacích váku a všeho možného, to je strašně atraktivní. Takže když tam dáte fluktuace váku a podobně, tak mašinku a už to. Takže i třeba, a to já zase docela sleduju, protože mě zajímá takové to mezihvězdné cestování, tak existuje něco, co se označuje jako EM drive, mikrovlnný kosmický pohon. A zase původně tenhle ten byl navržený teda v roce 2006 a je to v podstatě taková mikrovlna trochu, pak když se to tak vezme, tak odpovídal nebo byl postaven na určitém typu nestandardní řešení elektromagnetického pole. A ty první experimenty, které dělali pánové třeba kolem toho Rogera Schwera, tak naznačovali, že by to mohlo odpovídat, to, co spočítají. Pak ovšem udělali přesnější experimenty, nebo se udělali přesnější experimenty, protože tam je hodně velký problém, že ty zařízení, co on udělá, nebo co se dají udělat a co se dělá, tak jsou relativně malý a ten efekt je strašlivě malinký. Čili najít ho na pozadí třeba, které má tepelné záření, jako vyladit to tak, udělat to třeba ve váku, ve komoře a všechno, tak je hrozně velký problém. Takže pak se udělali přesnější experimenty a najednou se zjistilo, že to vychází o dva řády, o tři řády jako menší ten experimentálně měřený efekt, než mu to vycházelo v těch rovnicích, tak prohlásil, že teda to není ty elektromagnetický, klasický elektromagnetický vyhle, ale že tam jsou nějaké fluktuace váku a že teda jako to je ten efekt, který pozoruje. Jinak tenhle ten motor navíc popíral nebo zákon akce a reakce, jo, to už je zase jiná věc. Ale takovýchhle různých jako modelů, které, nebo přístrojů, které se podávají, že využívají jako ty energie vákua, tak je relativně dost. Teď mi kolega vyprávěl, že kdysi nějaký Int přišel na, to bylo v 90. letech, jako přišel na ministerstvo, u nás průmyslu, a
jako přinesl krabičku, kde teda to, tak oni byli pozvaní, aby posoudili, jestli teda opravdu to je nějaký ten zdroj energie postavený na, na váku. No a on tam měl, že jo, kablíky z toho do přístrojů, tam se mu ručičky hejbaly, jo, tak zásadní, jako, tak udělejte tak, jako jestli, jestli tam bude jako energie opravdu vznikat a hlavně dát si tam svý přístroje a takovéhle věci. No a pochopitelně vždycky, když se takovéhle věci jako potom přesně proměřily, tak se zjistilo, že teda nic z toho ne, nebude. A nebo začali tvrdit, že teda jako nešahat na to a vy to poškodíte a podobně a stejně zatím. Zatím se mi ještě nestalo, že by to nakonec vedlo k nějakým reálným, reálným zdrojům energie. Tak. Takže na závěr takový trošku shrnutí toho, co si myslím, že byste si z toho měli odnést nebo mohli odnést. Takže když mluvíme o tom klasickém váku, které vlastně, to je ta představa toho Demokrita, těch atomistů, takže když odčerpáme co nejvíc molekul a atomů ochladíme, tak dokážeme těmi vývěvami v laboratoři se dostat až na úroveň těch 10 na 11, 10 na 10 molekul na metr krychlový, čili 10 na minus 10 paskalů. Jo? A vesmírný prostor tam dokonce se dostáváme daleko níž a jsou, je možné tam najít místa někde, které jsou mimo nějaké kupy galaxií úplně, kde teda jako je to atom na, na metr krychlový nebo v řádu těch jednotek desítek atomů. Když to všechno odčerpáme, všechny dáme pryč, tak pořád nám tam zůstává, zůstávají ty fotony reliktního záření, zůstávají nám tam neutrina a z největší pravděpodobnosti ty gravitony reliktní. No a třeba taky ty částice, které tvoří temnou hmotu. To fyzikální vákuum, když bychom i tohle z toho odstranili, tak pořád tam jsou ta pole, anebo nějaký to fyzikální vákuum, které je popsatelné právě různými typy polí a ty fluktuace jsou popsatelné právě třeba i těmi virtuálními částicemi, které zase, co je částice, ona má strašně, to je objekt, který je velice různorodý, má takovou složitou, řekněme, strukturu a povahu. Je to jednak pole, je to jednak jako ta částice. A ty virtuální, nebo ten vliv těch fluktuací, nebo vliv těch virtuálních částic, tak nám umožňuje popsat celou řadu jevů, které pozorujeme a které dokážeme velice dobře popsat, spočítat a experimentálně změřit a ověřit. Čili ta naše představa, ten náš pohled, jako je v tomhle tom případě jako ověřitelný a odpovídá tomu, co věda má dělat, má být nástrojem pro předpovídání. Takže my jsme si tady říkali ty konverzní elektrony, říkali jsme si tu produkci páru elektron-pozitron jako interakcí gamma při průletu hmotou kolem jádra nebo kolem elektronu. Říkali jsme si o tom Kazimírově jevu, když budeme mít dvě vodivé desky velice blízko sebe, Lambův posuv, struktura protonu, ta silná interakce. A říkali jsme si, že vlastně ty vlastnosti vákua, vlastnosti té fyziky, která ho popisuje, tak taky by nám měly umožnit popsat ty rané fáze toho vesmíru a to, jakým způsobem ovlivnili ten vesmír, který tady je. A nejen teda tu ranou fázi, ale třeba ty černé díry, které pozorujeme i teď. A úplně na závěr, jako bych zase zdůraznil to jedno velice důležité upozornění. Při tom popisu toho mikrosvěta, tak prostě to je pro nás tak, řekněme, vzdálená vlast. Čili my popisujeme nějaké reálné objekty, ale my je popisujeme. A to, co já tady říkám, ty různé analogie, všechny ty, tak to jsou čistě snaha to nějak přiblížit tím, těmi slovy a tím, co my známe a co máme tady okolo sebe. No. A ještě jedna věc, já jsem tam sice nějaké rovnice ukázal jsem tam tu Clyde-Gordonovu rovnici a některé takové tyhle, ale jenom tak spíš jako, jako na ukázku, takový jako, jako obrázek, ale stejně jako k tomu, aby
abychom ty předpovědi mohli dělat a abychom mohli rozhodnout, jestli to funguje nebo ne, tak musíme umět používat jako ten aparát, tu fyziku, matematiku a musíme to spočítat a skončit. A to se naučíte, když půjdete tam k nám na tohle. Takže zvu mladý, aby přišli k nám. Jinak už se nám otevřel ústav, čili už máme otevření pro exkurze, takže případně přijďte, kdo případně přijďte študáci, jako se podívat k nám do ústavu. A uvidíte tam ty urychlovače, kde čerpáme to vákuum, takže tam uvidíte i ty rotačky, i ty difusky a budete si moci třeba na ně i šáhnout. Takže úplně na závěr bych ukázal, jak my jsme sledovali tu cestu od těch atomistů, kde je teda ta totální prázdnota, to totální nic, kde nic není. A ten pohled, který na to v současnosti je, tak je, že to je jako hrozně komplikovaný, to fyzikální vákuum je hrozně komplikovaný objekt, který je vlastně plný fluktuací a plný všeho možného. A to dokonce fluktuací takových, které jsou spojeny s takovými poli a s takovými částicemi, které doposud vůbec neznáme. Tak já vám děkuji za pozornost.